polovině veletrhu. Už máte nějakou zpětnou vazbu od vystavující společnosti dneska? Máme první zpětné vazby, jsou velmi pozitivní, hlavně proto, že je to takový komornější prostředí, že je tady vystavovatelů jenom několik, takže můžou napřímo oslovit studenty. A co studenti? Ty už nějaké ohlasy vám dávají? Studenti dávají velký ohlas tím, že přišli, z toho máme velkou radost. Věnují se i speed datingům, tudíž to znamená, že vlastně ten zájem firem mluvit one to one se studentem se potvrdil, protože i ze strany studentů, že tomu dobře studenti porozuměli a zároveň studentům se líbí i to prostředí tady ve foaje kongresového centra. Jak se vám veletrh tady u nás na Newtonu líbí a co třeba byste vyzdvihnul? Mně se veletrh líbí moc, a co se mi hodně líbí a vidím to vlastně poprvé, tak je vlastně místnost připravená na speed datingy. A myslím si, že je to úplně úžasný, protože navázat takhle osobní kontakt s těma studentama, kdy můžeme využít i nějakou konzultaci k tomu, aby jsme jim trošku řekli, jak to v praxi opravdu vypadá, je něco, co si myslím, že ty studenti opravdu jako velmi ocení.